Vamos lá. Maya just makes. Just a lekker door rushna. Can you use that not Nei, at først pikku. Bylo by prdel, kdyby dali remake, vole. Vedle. Missed fucking everything. Rychleji si já použiju flash, rychleji si já můžu... ...použít hex flash. Co se můžu pořídit, protože vole... Jsem se ani nedostal k CS-ku. A to, že se snažím Lušnovi tam dělat prostor, tak nic moc. Měl backnout zadem. Že si tu pinku nezmerčili, takže super.
bych hrál jako ty expy. Rezisty nebo CDRka? Dali hard styl toho. Myslím, že mě teďka někdo vyžer to, ne, nevyžer to, to prej. Někdo rozšuje esencery. Já co tak tohle z toho potom. A potom to. Potom to. A kde seš tu půl hodinu, vole? Člověk omylem flash, ne? Já si myslím, že má furt hextech. Já jsem si nekoupil rezisty. Sweet idiot. Co z nich je fidlejší? No, on už má Essence River, nice. Šel kousek. Leave my fucking pink ward, you piece of shit.
Žíra, no. Demen. No, oni jsou oba živí na... Nie, mám si normální flešku, ne. Ne si normální flešku, no. Oni vyhrávají na to a zase botlane prohrává, vole, a všechny ostatní linky vyhrávají. Po tomhle musím koupit net fakt Frozen Heart. Magic Resist se nebudou hodit. Že tady někde je eko. Svině! No, to je mist. Mist. A mist kotvičko. Au, svině. Čaule. Ach ja. Kvůli těm tomu si posebil loku. Což je ta Oriana. Jsem si zase nekoupil. GG, vole. Just take the CS. What are you doing there?
Co tam dělá? Blé. A co, že mám ult? Já dostávám vypoukováno tady, na ult nedostanu, takže můžu mít klidně péro v držce, vole. Víš proč? Protože Roblox Zero očividně place. Máme 6-0, oni mají 6-1. Jo, tak pojď. Pojď, vole. Furt, ty web ult, ale teď konco, vole. Od půl hodiny stojíš. No, to bych použil. No, vole, čemu jsem použil? Kovnu, protože stojíš kilometr zadu. Zkus se zaengageovat úplně zbytečně. No, teďkon, vole. Už tam a nic nedostanu za... Rep mord, vole. No, budeme repovat s mordem. Nevím, že já mám. No jo, můžeme to hrát, zkusit přes ten light, ale vole. Come in. Přesně to nepotřebuji, aby se dělo. Nahrát. A super, vole. Kurva, na co jsem pingnul teďkon? Drak je blíž k botu a oni jdou nad mid. Tu máš to úzde, vole.
Moje první smrt byla za tým. Bro. Piča vole, co vy tam děláte zase? No nevím proč. Člověk vám tam dělá prostor a vy jste ho nevyužijete. Zase když je člověk pryč, tak najednou se dá vekeny. Jeden tady. Přemýšlím, kde víc chci. Jestli u barona teď on. Vizia nebo spíš na tu Dragon Soul. Jako bral bych tu Dragon Soul, protože ten Lucian by byl úplně potom OP, vole. Tím bych nerad přišel o Inhalač. Můžeme ten Nautilus, vole, ver Nautilus. Ok, 4-3. No ale tak moc jsem solidární k tomu týmu, že mu nechám ten kill, pičo. Mu se říká týmový hráč. Baron, vole. Past. No, začni ho.
Tak, tam už ti dám ten... Přece jenom je bingo a ty lupu, jo. Fake penta! Never! Jaký morde, no. Já aspoň, že máme Infernal Soul. Vylepovat něco. Proč já mám depovat solo, vole? Jsem defoval sám. Třeba vězi. Easily, vole. Ty bičo, kde půjde, kde půjde, kde půjde, kde půjde, kde půjde. Jezdím na vanta, hned prostě mi musí debovat už non-stop. Nejde prostě jinak. Dobře, co děláš? Dík, vole. Zaboru zaboru svý jarek, karičku. Mu udělám vizi. Jak to ví? Má, jako to sebrali.
Teda radši bych to Inferno, protože ten Inferno dává větší damage. To už je znaní, vzdychněte. Já mám vlastně to, asi říkám, co to je za vločky skurvená. Máme top buffy, kurva. 2v5. Ne, tak my... Stejný level jak Darius, sakra. Nejde to. Nesplitujte to, kucí, do prdele. Tak jenom prohrajem, vole, jestli to budete splitovat. A rundownovat, tak tady někdo. Max takovou může jít prakticky do báze. Čo vole, kdybyste kokoti, jsme všichni šli na ten mid. Třebuji armory, potřebuji teď konspíš ty. No, myslím, jako, že pozdě, ale kokot, oni mají nula draku prostě a my stejně nejsme schopni zabít toto. Že když zabije toto, co má 18. Neleský ty kriple, vole. Orianu, Orianu. Čo vole, děláte si z mě prdel, ne? Mám lušna furt? Mám lušna. Lušna, pojď tu. Orianu, ale. Orianu, jo? Orianu. Ještě vzadu. Musíme být back. Back. Čo já to potřebuji oddivovat, vy kokoti tupí, ne. No to tupci, vole. Tak,
GG. Tak a teď nevím, kdo se portí, už vím, kdo se portí, super. Kam jdeš ty kundo, vole? GG, vole. Vůbec pinkuješ, ty pičo. Nemůžu udělat pizzy, protože potřebuji být s nima. Může mě někdo vysvětlit. Jakmile budou mít toho podělanýho draka, tak už jsme na místě mrtví. Už jsme na místě mrtví. Nemá cenu. No, 16. Ale Midlaner má 17, vole. Nebudeš mít free kill. Nechceš free kill, tak nebudeš mít free kill. Konečně jsem to použil. Proč jsi u mě? Darius, Darius. Dajie. Se respawnul, už jsem se respawnul. To s náma nedávala, tak mohla jít split push, vole. Ne, šla split. Nebo split push pushovat, aspoň.
dělat brdel, no, ne, no. Přesně pingovat, vole. No, taková, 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 prdele, vole. Je pičo.